Tak schválně. Ruský fond žádá Slovensko, aby vrátil vakcíny Sputnik V. A máme tady krásnou situaci. Máme tady absolutně jako fascinující a zajímavou situaci, protože Slováci normálně musí řešit krávoviny. Prostě vemte si, představte si tuhle tu situaci, jakože, nebo takhle. Vezmeme tak, jak to skutečně je. Ale. A samozřejmě všichni víme, a přišly vakcíny Sputnik V na Slovensko. Přišli, protože se to zařídil nějakým záhadným způsobem Matovič. Matovič to dokázal, ex-premiér to dokázal. Ovšem, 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 problém byl tak trochu s tím, že Slovensko váhalo, jestli ty vakcíny vlastně pořádně použije. A z toho důvodu, že EMA, neboli ta Evropská kontrola léčiv, neschválila jejich použití. Ale tak, jak to je. Pokud existuje nouzový stav, pokud máte nouzový stav zemi, tak Evropská unie říká, že si případně můžete schválit nějaký konkrétní nový léky sami. A včetně nějakého nového očkování. Takže Slováci mohli, jejich ministerstvo zdravotnictví, mohlo schválit ten lék, aby se používal a následně jejich státní ústav pro kontrolu léčiv měl posoudit, jestli teda to teda zařadí. Jo, takže vlastně nejdřív ministerstvo zdravotnictví musí požádat, nebo jako ministerstvo zdravotnictví musí povolit tu výjimku a následně státní ústav pro kontrolu léčiv zhodnotí, jestli teda jo a nebo ne. No a teď jde o to, že oni přesně se rozhodli, že udělají tenhle ten proces, takže jako ministerstvo zdravotnictví tak nějak jako udělalo nějakou jako výjimku, něco prostě začalo s tím dělat a státní ústav pro kontrolu léčiv prostě měl dostatečný množství research pointů na to, aby začal dělat nějakou analýzu, jestli je všechno v pohodě a tak. No ale když začali dělat ty svoje analýzy, když začali dělat ty svoje analýzy, tak zjistili, že ta vakcína není úplně stejná, jak by měla být. Protože samozřejmě, když vy koupíte nějakou, nějakou vakcínu, nebo když vy koupíte, já nevím, rohlík, když vy koupíte vodu, tak předpokládáte, že to složení, když je to ve stejném obale, se stejným názvem, se stejnými uvedenými hodnotami, se stejným popiskem, jo, tak, uh, tak, předpokládáte, že to bude jako stejný. Mimochodem, ano, já vím, že tady mám upravený ten název, tohle, tady, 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 tady je samozřejmě upravený titulek, jo, nevěnujte tomu, nebo upravený perex, nevěnujte tomu pozornost. A to, co, to, co říkám, je, že nevědujte tomu, co jsem tady zdůraznil pozornost. A to, co, to, co teďka je ale problém, je, že právě ten státní ústav pro kontrolu léčiv, nebo ty laboratoře, které to jako zjišťovaly, tak vydali teda oznámení, hele, ty vakcíny nejsou shodné s tím, co se říká, že by to mělo být. A to je samozřejmě jako velký problém. To je velký problém, protože se to má docela jako trefovat. A zároveň problém je v tom, že že momentálně právě uh, vysoce, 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 impaktový žurnál vědecký, Lancet, vydal teďka studii, která, která ukazuje, že vakcína Sputnik má účinnost nějakých 91,8% u lidí starších 60 let. Což znamená absolutně super věci. To je skvělá zpráva, skvělý, skvělý, skvělý. Jo. Akorát zase ten test toho sputíku, tak jak proběhl na Slovensku, ukazuje jiný složení, než ten test, než, ten, než, ty, než, ta vakcína, kterou testovali v Lancetu. Takže najednou máte takový jako velký problém, že jo? Protože v tu chvíli se zdá, jako kdyby tady existovalo víc sputníků 5. A na co teda Slováci jako upozornili tímhle tím stylem a na co jakože poznamenali, že se zdá, že každá z různých jako výroben toho sputíku má krapet postup a krapet složení a pravděpodobně krapet jinou účinnost. Jo. V tomhle případě to by bylo jako kdyby to tak bylo, jo. kdyby to tak bylo, tak je to ohromný průser. Jako já nejsem schopný úplně jako jak vysvětlit, jak moc ohromnej průsert to je. Protože celý tohle je, protože vždycky obchod s lajkama je založený na tom, že ty lajky jsou absolutně identické. Ty věci musí být totál, to musí být prostě, jako samozřejmě je tam nějaká tolerance toho, že se může mírně lišit tady tato, ta látka a tak, protože ne všechno se dá na molekulu promíchat. Ale jako je to hodně, hodně přesný. Mělo to být sakra přesný. A tady tohle to skutečně vypadá, jak kdyby sputík míchali vodvoka. Což zase, aby bylo jasný, tady tahle laboratoř jako je v tuhle chvíli jediná, která to tvrdí. Takže ta slovenská laboratoř, která to nechala testovat, je v tuhle chvíli jediná, která to tvrdí. A Rus, e, Ruská federace, přímo tedy jako výrobce Sputniku, a se zmínili, že, že tohle je prostě jenom součást nějaké toho štvavé kampaně proti ruské, rusofobní, da, la, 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 la. A, a že v ostatních těch zemích, těch 50 různých zemích, ty laborky byly dvě. Jo, já, takhle, já jsem, já jsem měl zmínit, ano. Jo, těch laborek je několik, já jsem myslel, jako, že ten státní úřad na kontrolu léčiv uh, je momentálně jediný ten slovenský, který se k tomu takhle vyjadruje. Bylo to testovaný ve více laboratořích. Přesně tak, děkuju za opravu, to by bylo docela velký, to by bylo velké jako, velký nedopuštění. Ale o co, o co jde, je, že v těch ostatních zemích prej je jako všechno v pohodě, takže jenom tady tohle to musí být prostě nějaká totální, maximální štvavá kampaň proti tomu. Což jako ono se zdá, že možná jako jednak, ono je velice možný to, že prostě do těch ostatních zemích poslali ty dávky tak, aby to sedělo, aby prostě se nelišili a jenom u toho Slovenska to nějakým způsobem podělali, že tam poslali tak, že se ty dávky lišejí. Takže v podstatě vždycky dostanou to samý, jo, ty lidi, takže nepoznají nepoznaj tolik ten rozdíl a to, slo, to, složení zároveň taky sedí. Ale teďka, jak právě prošla ta studie do toho Lancetu, tak tohle je strašně, strašně problematický. Problém je v tom, Problém je vlastně v tom, že v tuhle chvíli, když teda jako i ta léková agentura Evropské unie by schválila, schválila ten, uh, schválila ten Sputnik V, tak je problém, že jako samozřejmě schválí ten, který dostali. Jo. A pokud Rusko by nebylo schopný garantovat, nebo prostě výrobce Sputniku by nebyli schopný garantovat, že se jedná o to samé složení, tak je to v podstatě úplně jedno, jakože něco schválej, protože schválili to konkrétní složení a to by bylo hodně komplikovaný. Jinak já se teda jako samozřejmě všem omlouvám za tady moje úpravy, úpravy článků, který tady občas dělám, že Slovensko podle Ruska porušil kontrakt na dodávku za Karpatské Ukrajiny, ale vlastně v tuhle chvíli, co o co jde, je, že, že Rusko jako řeklo: Hele, OK, vy tady vy se zbytečně uráte, vy jste to jednak neměli totálně testovat přes, přes to, přes vaše vlastní laboratoře nějaký, protože se to má testovat jenom přes ty evropské laboratoře, a Slováci na to řekli: uh, uh, uh. Ne, přes evropský laboratoře se to má testovat jenom za předpokladu, že to chceme nechat na těch evropských laboratořích, ale my nejsme členi nějaký zvláštní ruský federace, my jsme členi Evropské unie, kde jednotlivé země stále mají možnost jako udělat nějaký vlastní rozhodnutí na bodech, na který se dohodli, že budou mít možnost dělat rozhodnutí a tohle je jedna z možností, kde to rozhodnutí můžeme udělat. Takže kdyby to bylo schválený, v Evropské unii, tak potom jasně máte pravdu, ale jelikož to stále není schválený v Evropské unii, tak my můžeme si tyhle ty věci testovat sami podle pravidel. A no, oni teda tvrdí, že smlouvy říkají něco jiného, takže prostě najednou říkají, hele, ten sputnik prostě vrátíte, když vy ho nechcete používat, evidentně ho nepoužíváte, jenom se v něm hrabete, jenom ho testujete, místo toho, abyste ho píchali lidem dožil, tak nám ho prostě vraťte a my ho dáme někomu jinému. To je v tuhle chvíli pozice Ruska. Uh, neznačuje to Rusko, že má pod palcem certifikát? Ne. Uh, já si myslím, že co naznačuje Rusko je, že jim poslali přesně to, co, to, co jim poslali. To co, to, co pravděpodobně k čemu došlo, bylo to, že do těch certifikovaných laboratoří poslali tu správnou, jako takhle. Teďka, když, připu, když vezmeme, že by to takhle bylo, jo, jakože když když budeme, budeme se Slovákama a řekneme Slovenský Slovanský státní úřad pro kontrolu léčiv, to tak má, tak prostě všechny ty evropské laborky dostaly ty správné dávky toho sputníku, tak jak byly poslaný zároveň pro tu kontrolu do toho a tak. Jo? Ale Slovensko dostalo dávky, které odpovídaly tomu složení a zároveň dostali dávky, které tomu složení neodpovídaly. Takže ty šarže nejsou nezbytně stejný. O to jde. Takže, takže jde, o to, že jak, jako kdybychom teda pokračovali s tím a říkám, stojíme za Slovenskem, a kdybychom pokračovali v této logice, tak se prostě zdá, že to není o tom, že by byly podplacení podplacený tyhle ty laboratoře, jenom oni dostali ty správné věci, když to, když to Slováci si testovali věci, které měly být píchaný lidem do, do žil. A nikdo na mě neměl hrábnout, aby je otestoval. Což mimochodem, to je, to, je, to je fakt to samé, jako kdyby vy jste prodávali produkt, jo. Já, já, tady mám třeba nějaký, hele, prášky na to, prášky uh, prostě s různýma těma, s různýma jako věcma. A to je, jako kdybych já poslal na, já nevím, jaký úřad tyhle ty věci testuje, prostě na ten úřad bych poslal balení, který by mělo to složení, a následně do obchodu by šlo balení, který má prostě sádru v těch práškách, jo. Jako, když si říkám, říkáte, OK, to, to je, je docela špatný, že jo, jako takovýhle způsob. No ale, jak říkám, já, jim, já jako taky, Rusku tady v tomhle to moc nevěřím. Matovič, ten se vyjádřil, že to je prostě vrchol, absolutně, jako tady máme několik těch článků, koukali jsme se, koukali jsme se za několik, posuzovali jsme to, oni jsou dost podobný, popravdě, protože to zase čerpá od ČTKčka všechno, ale v podstatě a to čerpá od denníku N, takže ona je to taková zase stonožka klasická, ale Matovič se víceméně vyjádřil, že, a to se mi strašně líbilo tady v iDnesovém e článku, to je krásně z, jeho Facebooku, je, že podle publikovaných zpráv, ne, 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 RIF skupina státní, ne, nebo že by to bylo na rozhlase, kvůli dodávkám ruské vakcíny, idioti, já si najdu to slovo idioti, to bude stačit tady. A tady, když jsme přivezli putník 5 na, v, na Košické letiště, nahrnula se jim z nenávisti krev do očí, spustili svou geopolitickou špinavou hru proti hybridní zbraně Ruska a bylo jim úplně jedno za bohu předčasné volby a vrátí se mafie k moci. Dnes však své tílo dokonali svými bludy, které přes deník N pustili do celého světa, přiměli Rusy říct dost. Ti nás požádali vrácení z a ukončení smlouvy. Gratuluji, idioti. Vzali jste si jako rukojmí zdraví milionů lidí na Slovensku. Pouchtěte si z šampaňské. Tak říkám, ta energie mi přijde úplně jako... Tohle to je ta samá vlastně energie. Vlastně vlastně up! Říjí <laughs> jako, že Matovič je prostě v tomhle. Zároveň tady máme krásné vyjádření státního ústavu pro kontrolu léčiv, který v podstatě jako dlouze se snaží vysvětlit přesně tohle. A to je jako, hele, my prostě děláme naší práci a ta, ta práce jako zjistila, že ty věci nejsou shodný a my to nemůžeme schválit, když ty věci nejsou schodný. Prostě to je přesně, to, co to tam je. No, takže jako z výsledky z 11 z 14 kontrolovaných parametrů splnili limit vystupních specifických prolečení přípravek stanovených o výrobcem. Jo? A když prostě máte 11, jenom 11, 11 ze 14, tak je to krapet nevhodné no, k využití. Takže jako tady chápu, tady chápu, že, že, asi jako z toho bude bordel. Uvidíme, jak to bude. Docela by mě zajímalo, protože v tuhle chvíli já bych se divil, kdyby třeba, kdyby třeba Světová zdravotnická organizace nevzala vzorky z putíku v z různých zemí a nezačala, por, nezačala, to testovat a porovnávat, aby zjistila, jestli tohle je fakt jako skutečný a nebo není, že jo? Protože teďka to, my to máme jenom z toho, co bylo poslané Slovensku. Otázka je, jak to je teda z těch různých zemí, že jo? Takže by to chtěl docela jako proskoumat, protože tohle by mohlo být jako masivní bordel. Jakože masivní, masivní bordel. No, uvidíme.